Ano, ano, ano. Tady má konečně důstojné umístění, to přece musí každý uznat, nemám pravdu? Výjímá se tu báječně. Jedinečně. Skvostně. Krásně. Tak, a teď zavěsím ten obraz. Tak se mi tady neplejte a raději mi trochu pomožte. To víš, tatínku, že pomůže. Jaroslave, do předsíně pro obraz, Helenko, Maruška, čtenej židli a ty, Zdenko, z několik silných knih, běž. Tak. Kam chceš obraz pověsit? No tamhle na dveře, maminko, no. Co pak? Ne, nebyly by lepší štafle než židle. Neradit balicí papír na podlahu a pojď. Už jdu, tatínku. Tak, děti, sem, všichni, ke mně. Tady je ten obraz, tak. No, tak polož, vidíš, že tady měřím. Tady je židle. Židle se dá sem, ovšem. Tady ty knihy. Tak ty knihy, řekl jsem ti několik, a ne čtyři. Tady, tady papír, tatínku. No tak papír dá na podlahu, no pochopit. Je tady židle. No tak se vezme židle, dál a položí se to. Tak mě pomoci. No, ať už jíti. Tak, sem. Tak, židli a Jaroslave. Kladívkou menší a větší a mejzlík pěš. Mejzlík nemáme, tatínku. No tak keklem píří za rohem, teď ho půjčí, no. Přines se sádru, hrneček s vodou a starou žíci, pěšte. Máme sádru. Sádru nemáme. No to jsem si mohl myslet, také kupci přines. Helenko, k železáři, několik skop různé velikosti, ano, víš? Tatínku, ano. A maminko, ten kovový metr, zásuvce psacího stolu, pěš, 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 ty z kuchyně, polínko a nůž. Rozumíš, aby se to mohlo ořezat, no to jsem si mohl myslet. No všecko, aby člověk to. Tatínku! No tak tatínku! Prosím tě, pozor! Mohl jsem se zabít! No, rychle, štafle! Už jdu, tatínku! No. Tady, metr! No, metr, to přece musí každé malé dítě uznat, že to takhle nejde! Ne, na to už tě musím přijít, samozřejmě! Na všecko! Kam pak? Do sklepa! Pro štafle! Já pro ně skočím, na, dojez mu tohle! Soba! Nesu sádru! Aha. No tak, Polínko, nůž. A co nůž, kapesní nůž potřebuji. No ten máš v kapse. No to vím taky. No. Tady jsou ty skoby. To jsou různé velikosti? Ano, ano. No tak výborně. Tady je mejzlík a no, tak počkejte, nestrkejte mi to všechno, mám jenom dvě ruce, ne? Potřebuju nutně pilku. Tu si minulý týden zlomil. A tak skoč k truhláři naproti se vypůjčit, běž. Ano, tatínku, prosím sádra. No to co si sádra, kam mám jí rozdělat, ta dlaní nebo klobouku nebo co? Klobouku. A čady klobouku, nic, pojďte se všem pepe klobouku. Zasímte to do toho starého odklučeného hnečku červeného, běžte. Rychle. Pospíchej. Kam ty? Pro pilku. Hrůza. Budu potřebovat slabší vrtáček. Ten už si přerazil. Tak k domovnici a vypůjčit se. Víš, a maminko, ty tady ukryj tu židli a ty knihy, ať je to pryč. Ať už to tady nevidím. No, opatrně s tím, no, něco schodíš. Neseš to jak... No pozor, vidíš to. Tak, dostanu ty Jaroslave. Tadyhle tohle ořežeš na špalík 6 cm dlouhý a 2 cm do čtverce, rozumíš? A potom topilkou pořádně odřízneš. 6 cm. Maminko, tušku! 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 A? Tady je. Tuška, máš? No, to je dost taky, že něčemu na co myslíš. Kapák! Roberták! Proč nás Bůh tak trestá? Opuchví! Au! Opatrně, tatínku, opatrně. To nic, maminko. Maruško, skočte k drogistovi pro Arniku. Prosím, tak. Prosím. Au! Au! Jaroslave, pojď nahoru. Podržíš mi tady ten mejzlík, pojď. Ojej. No, hezky to drž. No. Držíš to? Držím. No tak. Au! Ne, drž. Co děláš, kuku nešíkovná? Já se ti divím. No, pojď to podržet hezky. Tak, drž. Pohodně, tak. Co tady děláš, Karlíčku? Ale no jdu k vám, jak jsme se domluvili. Ale prosím tě, přijď někdy jindy. U nás je teď boží dopuštění. Co se stalo, pane bože? Tatínek řeší obraz. A kam jdeš ty? Do lékárny, je u nás několik raněných, podívej se, já taky. No ty moje chudinko, na to určitě umřeš. O ty protivo. Tak, Maruško, špalíček se skopkou. Tak, klejívko. Tady. Klejívko, tak. Teď to necháme zaschnout. Já mám z toho opravdu strach. No ale z čeho, lidi, já to mám promyšleno do nejmenších podrobností. No, ale odlož svoji návštěvu, aspoň na zítře. Já zítra nemám. Tak si tedy dělej, co chceš.
Tak, dobré dílo se podařilo. Můžeme být spokojeni. Tak a teď všichni po svém, já se dám do správky, tak stanovili hodin. Když tam pryč, uklidí všechno a tak. Ten nám dá. A jak?